Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, je krátce po 18. hodině, a tudíž tradiční čas v neděli pro naše živé vysílání. Jako vždy jsem se na vás moc těšil a dneska si opět rozebereme důležité okolnosti, události, které se staly a které jsou také před námi. Doufám, že mě vidíte a slyšíte. Dneska teda koukám, Petr Poch i Marcel prohráli s Lukášem Matějkou. Chlapci, musíte se víc snažit, musíte být rychlejší příště. Moc děkuju za důvěru. Samozřejmě, jako vždy, je tady celá řada tradičních posluchačů, ale vždycky se najdou i mnozí noví, za což jsem velmi rád, protože je to evidentní důkaz toho, že se naše myšlenky šíří dál a že máme stále větší a větší podporu. Já jsem dnešní vysílání v podstatě nazval pod titulem, že naši občané projevili nejnižší důvěru v budoucnost České republiky, v to, že se Česká republika ubírá správným směrem v celé naší historii, respektive v historii toho, kdy agentura STEM tyto průzkumy dělá od roku 2001. Takže ta vláda, která de facto vznikla na programu Antibabiš, tak se dostala na dvojnásobně nižší úroveň důvěry, než kdy měla jakákoliv vláda Andreje Babiše. A mohl bych skončit dneska. Mohl bych skončit, protože v podstatě tady vidíme, že vláda Petra Fialy dostala tuhle zemi na naprosté dno. V podstatě ve všech těch okolnostech, ve všech ekonomických ukazatelech, o kterých se bavíme, my jsme opravdu totální dno Evropy a zaostáváme i co se týče vnímání ukrajinského konfliktu, protože ta situace se mění každým dnem. A já myslím, že je naprosto zřejmé, že v podstatě už všichni začínají chápat, o co tam jde. Ještě před pár měsíci pan Zelenský v americkém kongresu hovořil s obrovským potleskem a se standing ovation a tentokrát už ho nenechali ani promluvit. Pouze si ho protáhli do kanceláří a tam mu, myslím, vysvětlili, že takhle už to dál nejde. Ta situace se opravdu mění každým jedním dnem. A Česká republika totálně zaostává, protože my jsme stále, nebo respektive naše vláda a samozřejmě zejména prezident Petr Pavel, voják, co byste taky jiného čekali, když ho někdo přerovnává k Tomáši Garrigovi Masarykovi, tak to opravdu, jestli srovnání hrušek s jabkama někdy něco znamenalo a naplnilo v podstatě celé to přísloví, tak je to přesně Petr Pavel vůči Tomáši Garrigovi Masarykovi, protože rozdíl mezi inteligencí těchto dvou pánů, to je jak vzdálenost ze země na slunce. A v podstatě viděli jsme ten projev OSN, kdy nejdřív šla taková ta fotka, jak je ten sál prázdný, tak se to velmi rychle dementovalo a Český rozhlas zveřejnil jinou fotku, kde je sál téměř prázdný. Tak musím říct, že to byl krásný vlastní gól, který předvedl Český rozhlas, protože že by tam bylo nadspáno, to teda jako ne. Musím říct, že v té situaci, kdy tady někdo v podstatě jaksi se snaží marginalizovat naši demonstraci a říkat, že tam bylo málo lidí a pak dá fotku do téměř prázdného sálu OSN a v podstatě to prezentuje, jak kdyby tam na Petra Pavla čekal celý svět, tak to musím říct, že už je opravdu úsměvné a hloupé. A jenom to ukazuje na v podstatě totální prohlanost většiny mainstreamových novinářů. Jak říkám, klobouk dolů těm výjimkám, jako je pan Balštínek, jako je Petr Kolář, který ten minulý týden mě opravdu totálně nadchnul s jeho fantastickým rozhovorem na CNN Prima News. A tihle lidé prostě ti ještě předvádí to, co znamená novinařina. Objektivní informování prostě tak, jak to je, bez toho, aniž by neustále museli foukat vládě do plachet, tak, jak to dělá většina jejich kolegů, která prostě si tuhle vládu vysněla a snaží se ji udržet v těch křeslech za každou cenu. Dámy a pánové, já dnes začnu takovým lákadlem, řekl bych, nebo preview na věc, kterou budu dělat v tomto týdnu. Dával jsem teď odkaz na rozhovor pana Rakušana se Světlanou Vitovskou a on ten rozhovor je tak strašidelný, že já jsem se rozhodl udělat komentovanou verzi, to znamená, jestli si pamatujete, tak když jsem u Tomáše Lukavce rozebíral projev Petra Fialy, když nám tam dával ty signály, tak možná, že si to někteří ještě pamatujete. A tenhle projev za to stojí, nebo tenhle rozhovor za to stojí taky, abychom si ho rozebrali opravdu do důsledků. Já to natočím někdy v průběhu zítřka nebo pozítří a chtěl bych to ve středu vám dát k dispozici to video,
protože tohle prostě je rozhovor, který je naprosto neuvěřitelný. On začíná právě rozborem té demonstrace, kdy pan Rakušan kličkuje ohledně otázky, jak to, že paní Pekarová Adamová označila naši demonstraci za dny Varšavské smlouvy, což samozřejmě, tak ono to odpovídá, ten výrok bych řekl, svůj úrovni inteligenci Markéty Pekarové Adamové naprosto přesně. Ono to prostě to prodávání mobilů ze sebe jen tak nedostanete. Já jsem dneska navrhnul a čekám na nějaké médium, které sebere odvahu mě posadit proti Rakušanovi nebo Markétě Pekarové Adamové. I jsem tam nabídnul, že si může paní Pekarová vzít tým a radit se před každou odpovědí a klidně i ten deníček Danuše Nerudové si tam může vzít, aby mohla z něj čerpat informace, protože prostě ta jejich bezbřehá prolhanost už musí být jednou odkryta v plné nahotě. Už to nesmí být prostě to, že ta opozice pořád využívá nebo respektive používá nějaké politické korektnosti. Pryč s politickou korektností. Jsou to lháři, jsou to zaprodanci, jsou to lidé, kteří prostě slouží cizím silám. Je to naprosto evidentní, jasné a mohli bychom jít jednu otázku za druhou. Ať mě paní Pekarová ukáže, jak těma dvěma svetrama porazilo to Rusko. Ať mě ukáže, prosím vás pěkně, to, že Rusko je na kolenou, na číslech. Protože ve všech ekonomických statistikách v podstatě v tom vývoji, samozřejmě nemyslím absolutních, to je jasné, to je něco jiného, tam je jiná startovací čára, ale ve všech těch statistikách jsme na tom prostě nejhůř v Evropě a výrazně hůř než Rusko. Co se týče tempa zadlužování, co se týče vůči HDP, co se týče reálných mest vývoje, co se týče růstu HDP, v tom ve všem jsme na tom daleko hůř. Tam stačí jenom ta čísla ukazovat a odhalovat tu totální lež paní Pekarové Adamové, kdy ona prostě vysvětluje nesmysly. Na jim Facebooku já už jsem tam napsal zase dva komentáře, protože prostě pokud paní Pekarová napíše, že my jsme NATO, tak to je demonstrace té naprosté servility našich politiků. My nejsme NATO. Ne, my nejsme NATO. My jsme členským státem NATO se svými právy a povinnostmi, ale také se svými zájmy. A je velmi dobře možné, že naše národní zájmy se dostanou do rozporu se zájmy Severoatlantické aliance. Nebylo by to poprvé ani naposledy. Ostatně Turecko s Řeckem válčí o Kypr už nějaký ten pátek a je tam jenom příměří a jsou to oba dva členské státy NATO. No tak je jasné, že v podstatě nemohou mít všechny státy stejné zájmy. V žádném případě ne. A my nejsme NATO. My jsme členský stát NATO, který bude využívat to členství ve svůj vlastní prospěch k tomu, aby zvýšil svůj bezpečnost a pokud na to nebude přispívat k naší bezpečnosti, tak z něj prostě odejdeme. My nejsme jedno tělo a jedna duše. My jsme Česká republika a my budeme dělat to, co je nejlepší pro zájem našich občanů, ne Severoatlantické aliance. Já vím, že paní Pekarová Adamová v tom má nepořádek trošku, protože prostě je zvyklá poslouchat všechno, co na to řekne. Že ona je v podstatě prodlouženou rukou na to v České republice. Já to vím, ale je potřeba, aby to někdo vysvětlil, aby někdo udělal konečně jasnou konfrontaci s tím, že my nejsme na to. Nejsme na to. A také nemusíme být vůbec členskou zemí na to, když na to přijde. Protože prostě ta situace se mění a my členství nadnárodních organizací budeme využívat k tomu, aby nás posunovalo k našim cílům. A pokud nás posunovat nebude, tak prostě budeme jednat v našem zájmu a budeme dělat to, co je nejlepší pro naše občany. Za každou cenu. Víte, v téhle souvislosti, dámy a pánové, já bych vám chtěl pustit, a je to sice 7 minut, ale věřím, že to vydržíte, protože to je naprosto, naprosto fantastická záležitost. A to je vlastně úryvek Roberta Fica z toho, když hovořil s novinářkou Deutsche Welle. Prosím pěkně, já to tady takhle na mobilu vám pustím a pojďme se na to společně podívat, protože podle mého názoru to je naprostá genialita. You were talking about the transparency that is needed in the politics. So a question about your campaign. Why are you promoting Russian propaganda? Do you think it makes you popular? Ak dovolíte, odpoviem po slovensky. Okay. Of course, I can also answer the question in English, but I will prefer Slovak language. Pani kolegyňa, ak je niekto na Slovensku alebo v Európe za mierové riešenie konfliktu na Ukrajine,
tak je automaticky proruský. Ak niekto povie, že nechce posielať zbranie na Ukrajinu, lebo to len predlžuje konflikt, ktorý nemá vojenské riešenie, je proruský. Ak povieme, že sankcie nefungujú, lebo nefungujú, tak je proruský. Prečo nám nedáte právo si povedať vlastný názor na vojnu na Ukrajine? Pani rektorka, my nesme povinní opakovať retoriku Spojených štátov amerických alebo západnej Európy. My sme suverénna Slovenská republika. Prečo ja mám rozprávať to za každú cenu, čo hovorí váš spolkový kancelár? Ja mám povinnosť opakovať to, čo hovorí Macron? Nie. Slovensko je krajina, ktorá má aj určité historické väzby na národy, ktoré niekedy tvorili bývalý sovietský zväz. Slovensko je krajina, kde ľudia nežerú seno. Ľudia majú vlastný rozum. Asi nie je náhoda, pani redaktorka, že veľká časť slovenskej verejnosti si myslí, a to bolo zmerané nie nami, to bolo zmerané Globsekom, že za vojnu na Ukrajine je výrazne zodpovedná samotná Ukrajina. Alebo že Spojené štáty americké sú bezpečnostná hrozba. Tí ľudia majú nejaké názory. Tak prosím, nepredstavujte tu nejakú atmosféru, že keď my povieme, že tá vojna by mala okamžite skončiť a mali by si sadnúť a rokovať o miery, že to je absolútne automaticky proruské. To nie je proruské, to je proľudské. My sme ľavičiari, ja som sociálny demokrat. Pani redaktorka, ja viem, že na čele niektorých štátov sú aj hlavy štátov, ktorí boli niekedy vojaci. A vojaci radi strieľajú a háču granáty. Ale ja by som bol nerád, keby sme my mali voziť z Ukrajiny slovenských vojakov v truhliach. A ja som nejakých doviezol z nejakých iných krajín. A znovu vám to pripomeniem, to nie je naša vojna. A zase, mám právo to povedať, alebo nemám právo to povedať? Mám právo povedať, že v roku 2014 bolo vraždenie ruských civilistov fašistickými a polofašistickými ukrajinskými jednotkami? Mám právo to povedať. Mám právo povedať, že pluk Azov je fašistický pluk a že tvorí súčasť ukrajinskej armády? To nie sú nejakí nezbedníci. Ja som nevidel nezbedníkov s tankami, s gulometmi a možno s nejakými delostreleckými artilériami. Mám to právo samozrejme povedať. Mám právo povedať, že Slovensko je suverénna krajina a budeme si robiť slovenskú zahraničnú politiku. Mám právo povedať, že je neseriózne, ak Ukrajinci podali na nás žalobu kvôli obiliu? Samozrejme, že to je neseriózne a že to je nenažraté zo strany Ukrajiny. Čo si to vlastne dovolujú? Veď vo všetkom, čo bolo treba, sme im pomohli. Neviem, či ste boli, prepáčte, nemám takú informáciu, ale keď začali prichádzať prví utečenci z Ukrajiny, veď to boli naši ľudia v Sobranciach a v okolí, ktorých takto vítali. Dávali im chleba, dávali im mlieko, ubytovali. A obrovská väčšina týchto ľudí, ktorí to robili, boli naši voliči. Tí ľudia potom išli ďalej, cez celé Slovensko, sú tu. A súčasne vy nám teraz hovoríte, že to je proruské. Čo je na tom proruské, že hovoríme za Slovensko? Ja tu nie som za to, aby som hovoril za Spojené štáty alebo za iné západné krajiny, ktoré majú iný názor. My máme tento názor. A ak automaticky ste za mier, tak ste proruskí, tak prosím, kľudne používajte tento narratív, ale my tento narratív odmietame. But when you claim that Ukraine fascist launched the war in 2014, this is exactly Russian propaganda. Pani redaktorka, ja nepotrebujem ruské médiá ani nič iné, pretože ja sledujem aj iné médiá. A tie médiá jednoznačne potvrdzujú, že tam došlo k zavraždeniu veľkého počtu civilistov ruskej národnosti na Ukrajine. Boli tam hrozné scény, boli tam hrozné veci. A dúfam, že nebudete so mnou viesť teraz polemiku. Ešte členovia pluku Azov, ktorý je súčasťou pravidelnej ukrajinskej armády, má na sebe symboly nacistické. Keď sa na nich pozriete, na tých chlapov, ktorí sú tam, to sú čistí fašisti. A prečo to nemôžeme povedať? Viete, my sme sa dostali do takej situácie na Slovensku, že my ani to nehovoríme, čo sa dnes hovorí v Spojených štátoch. Prečo v Spojených štátoch nepustili do kongresu rečniť pána Zelenského? Napriek tomu, že pred rokom a pol ho tam privítali zo standing ovation. Býva prezident Zelenský. Teraz ho ani nepustili do kongresu. Iba sa s ním bavili v kanceláriach a povedali mu, no pozor, my tu nebudeme financovať 20-ročnú vojnu, nemáte žiadne výsledky na vojenskom poli a zdá sa, že vojenské riešenie nič neprináša.
ta definícia, že neviete poraziť jadrovú veľmoc v konvenčnej vojne, absolútne platí. Prečo sa nechceme všetci dostať do reálneho pohľadu na tú vojnu? A ten reálny pohľad je, to Rusko neviete vytlačiť z toho Krymu. To Rusko neviete v danom okamihu vojensky vytlačiť ani z území, ktoré kontrolujú. Či ideme teraz zobrať Ukrajinu do NATO a začneme tretiu svetovú vojnu? Ďakujem, neprosím si. Mám právo povedať a hovorím to, ak by som bol predsedom vlády Slovenskej republiky, my budeme vetovať členstvo Ukrajiny v NATO. Ale nie, že preto, lebo sa nám nepáči názor ukrajinskej verejnosti, ale preto, že tu chceme mier a bezpečnosť. Členstvo Ukrajiny v NATO znamená tretiu svetovú vojnu. To sú naše suverénne postoje. Prosím, neberte nám ich. Nehovorte automaticky, keď mám iný názor, že som proruský. Ja som suverénny slovenský politik a takýto aj chcem zostať najmä po toľkých rokoch, čo som zažil, čo je medzinárodná politika. Pani kolegyne, ja som to zažil, ako fungovala Rada Európskej únie. Sme čakali premiéry 2 hodiny na začiatok Rady Európskej únie, kým sa dohodla pani Merklová s pánom Sarkozym a potom prišli a povedali nám, aký bude záver Rady Európskej únie. Ja si neprosím takúto dobu. Ja si neprosím, aby nám zobrali právo veta členským štátom Európskej únie. A nám zoberú právo veta a vie, že Nemecko je frontliner, pokiaľ ide o odobratie právo veta členským štátom. Tak Európska únia stráca na význame. Ale potom stratia všetci. Všetci stratíme. Nie iba Slovensko, ak by náhodou bolo vyradené, ale aj ďalšie a ďalšie krajiny. Takže poprosím vás, rešpektujte nás. My sme suverénni slovenskí politici a odmietam narratív, že ako náhle máme iný názor, tak automaticky sme proruskí. Dámy a pánové, co tomu říkáte? Přesně to, co říkám rok a půl vám tady ze všech vysílání na všech našich setkáních. V podstatě naprosto to samé. Doslova a do písmene podepisuju každé slovo, které Robert Fico řekl. To, že prostě budeme reprezentovat naši vlastní politiku, to, že budeme říkat pravdu, kterou už každý vidí, to není žádný proruský postoj. To je prostě a jednoduše postoj, který je prolidský, pročeský, přesně jak to říkal Robert Fico. Všimněte si, jak neuvěřitelně, já neříkám, že Robert Fico ode mě opisuje, pro boha, to opravdu ne, ale v podstatě on má stejný pohled na tu mezinárodní politiku, jako máme my. Úplně stejný. A tohle budeme, dámy a pánové, prostě přesně prosazovat my za každou cenu. Věřte mi, že kdybych tam stál u toho pultíku, tak řeknu té novinářce úplně to samé. A všimněte si, že Robert Fico v podstatě použil to samé, co říkám já o členství v NATO. Že budeme vetovat vstup Ukrajiny, protože vstup Ukrajiny znamená v podstatě vznik třetí světové války. To je pro nás daleko důležitější, než z toho NATO odcházet. Chápete to, proč to právě říkám? Proč všichni ti trpaslíci, jak jsem je nazval, kteří prostě vám tady budou říkat chiméry o tom, že od někud odejdeme? Ne, pojďme prostě reprezentovat tuto jasnou linii, tak jak ji říká Robert Fico. Za žádnou cenu nepustíme Ukrajinu do NATO, protože pokud tam vstoupí, tak prostě v tu chvíli to znamená zcela jednoznačně eskalaci toho konfliktu. A i kdybychom v tu chvíli členy NATO nebyli, tak to prostě odneseme. Protože prostě jadernou válku tady snad nechce nikdo normální. Podívejte se, jak se bez toho, aniž bychom se na tom shodli, protože víte, že já tohle prezentuji už asi rok, tuhletu retoriku, takže prostě dospějeme s Robertem Ficem k naprosto stejnému závěru. On taky neříká, odejdeme z NATO. Ne, on říká, nepustíme tam Ukrajinu. Budeme vetovat vstup té Ukrajiny. To je bytostný bezpečnostní zájem Slovenska i České republiky. U Slovenska ještě víc, protože oni samozřejmě to mají ještě blíž. A to samé hovoří o Evropské unii, co říkám já. Nenecháme si diktovat a pokud nastane situace, že nám seberou právo veta, nebo že nám budou chtít vnutit euro všem zemím jako platidlo, tak vám garantuju, že těch zemí, které bude chtít odejít, bude víc. Ta Evropská unie se rozpadne a my v tu chvíli budeme připraveni. Pokud budeme mít v České republice vládu v našich rukou. Dejte nám prosím příležitost, abychom šli ruku v ruce s Robertem Ficem, s Viktorem Orbánem a s Herbertem Kiklem a postavili středoevropský region. Máme naprosto stejné vnímání zahraniční politiky, shodujeme se ve 100% v podstatě, ve 100% náhledu na to, co se tady v současné době děje. Ale pokud u nás dál bude vládnout Fiala a bude vládnout jakákoliv jiná vláda, protože žádná vláda v České republice, žádná strana nerespektuje a nereprezentuje české národní zájmy tak jako my,
s tím, abychom jasně řekli to, co tady říká Fico, že prostě nechceme dál podporovat Ukrajinu žádnýma zbraněma, ani žádnýma penězma. Viděli jsme teď Zelenského, která v kanadském parlamentu s Justinem Trudeau tleskal 98-letému příslušníkovi SS jednotek, který byl mimochodem nasazen proti slovenskému národnímu povstání. Ten člověk zabíjel Slováky v dresu nacistů. A oni mu tam tleskají. Chce mi ještě někdo říct, že Ukrajina není nacistická? Vy to tam vidíte dnes a denně. To není jenom to, co říkal Robert Fico. Tam třeba Taras Bobanič, který byl přezdívaný Hammer kladivo, to byl člověk, který byl velkým hrdinou toho pravého sektoru. Ten měl trička SS na sobě neustále. Tak prosím pěkně, nelžeme si do očí. Takhle to prostě je a my to takhle chceme udělat. Československo nikdy už nebude jednotné. Československo se nespojí zpátky, jak vám zase tvrdí někteří ty šílenci. Ale může jít ruku v ruce. V rámci Evropy může jít ruku v ruce a bojovat, vytvořit ten blok společně s Rakouskem a společně s Maďarskem proti té západní Evropě, která se nás prostě snaží skolonializovat a jenom zneužívat a využívat. Tohle je, dámy a pánové, budoucnost České republiky. Prosím, dejte nám tu šanci a věřte mi, že my vás nesklameme a půjdeme naprosto stejně jako ten Robert Fico. Je krásné, protože já opravdu nepodezřívám. A vy všichni, kdo víte, kdo mě sledujete rok a půl, tak víte, že říkám to samé od začátku ukrajinského konfliktu. To samé. Prostě nebudeme tady se nechávat řídit Ukrajinou, aby nám tady ještě je žaluje za to dovoz obilí, nás by žalovala samozřejmě taky. Nebudeme prostě dávat pomoc Ukrajincům takovou, že budou mít lepší podmínky pro život České republice než naši občané. Prostě nebudeme. Nebudeme. Ukončíme tu trvalou ochranu, protože není už pro ní splněna podmínka. Oni se mohou vrátit bezpečně do své vlasti. Tam prostě ve 2/3 Ukrajiny vůbec žádný válečný konflikt není. Pojďme prosím pěkně si začít říkat pravdu a udělat pro tu Českou republiku to, co je nejlepší. Pojďme využít té historické šance, že budeme mít prostě v našich 4 zemích, které k sobě mají historicky velmi blízko, pravděpodobně premiéry, kteří budou prostě reprezentovat národní zájmy. Fico, Orbán, Kikl. A dejte nám tu příležitost a věřte mi, že my zatím půjdeme a půjdeme naprosto neochvějně ruku v ruce, odhodlaně zatím, abychom vytvořili hradbu před tím, co se nám tady snaží západní Evropa nadiktovat. A věřte mi, že i na té západní Evropě sílí tento národně konzervativní proud. Ať už je to AfD v Německu, ať už je to BBB v Holandsku, Vox ve Španělsku, prostě my to dokážeme vyhrát. A pokud ne, tak mi věřte, že ta Evropská unie se prostě rozpadne. Tak, jak to říká Fico. Uvidíte, že pokud seberou právo veta, pokud do toho sáhnou, čím dál tím víc oni se budou snažit tlačit, tak najednou se najde několik států, které bude chtít odejít. A my na to musíme být připraveni, ale s Fialou tu šanci propásneme. S Fialou tu šanci prostě a jednoduše propásneme a zůstaneme na špatné straně té barikády. Na té špatné straně, která jde zcela jednoznačně do úpadku jménem woke civilizace, jménem zeleného šílenství, jménem LGBTQ nesmyslu a tak dále a tak dále. My to tady nechceme a my musíme společně vybudovat naši středoevropskou identitu. Myslím, že skvělý rozhovor a znovu říkám, víte, že do kapul říkám to samé a Fico v podstatě říká to samé a to není, že mě poslouchá. To je totiž každý, kdo má zdravý rozum, tak dospěje k tomuhle tomu závěru. Protože prostě to je realistický cíl. To nejsou chiméry, které vám tady můžou stavět všichni ti blázni, kteří v podstatě nevybudovali nic a nemají žádné řešení. Tohle je realistický cíl, který já vám tady nabízím a kterého jsme schopni dosáhnout. Ruku v ruce s Robertem Ficem. Moc mi držím palce, jedu příští týden na Slovensko a doufám, že vyhraje ty volby. Je to nesmírně důležité. Držím palce i dalším stranám, které tam hájí slovenské národní zájmy a doufám, že Slováci rozhodnou dobře a že nám ukáží cestu, po které se následně vydáme i my, protože Fiala dál tady prostě už vládnout nemůže. Nesmíme to dovolit, jinak Česká republika na té výhybce, ke které se blížíme, se vydá špatným směrem. A to prostě nemůžeme, dámy a pánové, dopustit. Ještě k tomu rozhovoru Rakušana. On tam rozebíral to, že jsou už stovky lidí stíhání za různé šíření dezinformací a za různé výhrušky a tak dále a tak dále. Je to neuvěřitelné, co tady rozjel tenhle stát. On sám v podstatě přiznal, že už stovky lidí jsou za to stíhání. A paní Vitovská, která vedla ten rozhovor, musím říct poměrně solidně, bohu k dolů, tak mu tam oponovala,
No ale ti lidé mají pocit z té druhé strany, že v podstatě jsou že tady nejsou rovné podmínky, že stíháte jenom z jedné strany. A přesně tak to je. Pan Rakušan tam s blahoskloným úsměvem říkal, ne, to rozhodně ne, takový pocit nemají. No máme, pane Rakušane, máme ten pocit. A víte, proč ho máme? Protože z té druhé strany jste nestíhali ještě ani jednoho člověka. Těch, kteří píšou smrt Putinovi, mrtvý Rus, dobrý Rus, těm, kteří mě vyhrožují, kteří vyhrožují mým dětem, za těma žádná policie nepřišla. Za nima nikdo nepřišel. Nikdo. Ale vy stíháte jenom ty, kteří jdou proti vám. Vy v podstatě tady zahajujete politické procesy a jejich už stovky. Stovky těch procesů, které vy jste tady oznámil. Ale mě ještě žádného klienta nezavřeli a budu se taky snažit, aby se tak ani nestalo. Já budu stát jako hradba proti vám a budu všechny ty lidi bránit, kteří to budou potřebovat, protože celé tohle divadlo, které tady předvádíte, jsou jen a jen politické procesy, které nemají se spravedlností a srovností před zákonem vůbec nic společného. Vy jste v podstatě tohle přiznal, pane Rakušane, protože jste řekl, že tady jsou stovky procesů, ale ani jeden není proti té vaší straně. Proti tomu, kdo hájí ty provládní narrativy. A oni šíří tu nenávist stokrát víc, než ji šíří kdokoliv z naší strany. Stokrát víc. Můžu vám ty screenshoty poslat, jeden za druhý. A co nejhůř, paní Vitovská zabrousila na Pavla Novotného. Odcitovala tam ten jeho výrok. A pan Rakušan na to odpověděl, že policie to vyšetřovala. Ano, já jsem dával trestní oznámení na Pavla Novotného, ale byly jich celé desítky. A že policie to prozkoumala a zjistila, že to není trestný čin, nebo dospěla závěru, že to není trestný čin a dala to na přestupek. A pan Rakušan to odůvodnil slovy, cituji slovy, že to nebyla, že to nebylo jaksi nenávist proti nějaké skupině nebo proti konkrétnímu člověku, ale že to bylo vyhrožování celému národu. Takhle to řekl pan Rakušan. Vyhrožování celému národu. Ano, českému národu. Čechům, Moravanům a Slovanům. A to je prostě něco naprosto neuvěřitelného. Ten člověk, ministr vnitra, přiznal v přímém přenosu, že Pavel Novotný spáchal trestný čin. Protože tohle je 350 Česka, jak vyšitá. Tohle je prostě zcela jednoznačně. Nesmíte vyhrožovat celému národu. To jsme tady přece zažili. Co to znamená, když někdo vyhrožuje Židům, když někdo vyhrožuje jiným národům? Kam tohle vede? Vyhrožování celým národům je, pane Rakušané, protože nejste právník, nerozumíte tomu, jste úplně mimo. Vraťte se někam učit do Kolína, to je to nejlepší, co můžete udělat. Vyhrožování celým národům je podstatně horším trestným činem než vyhrožování jednotlivci nebo skupině osob. To je to nejhorší v podstatě vyhrožování, které může existovat v rámci trestního zákoníku, pane Rakušan. Pokud to nevíte. Takže vy jste uznal v přímém přenosu, že Pavel Novotný spáchal trestný čin a v podstatě jste tím řekl, že policie neodvedla svoji práci, protože ho měla stíhat. To je naprosto nezvratitelný fakt v tuto chvíli. Já ten rozhovor ještě po tom opravdu rozeberu jednu pasáž po druhé, abyste viděli, jak neuvěřitelně ten člověk lže, jak neuvěřitelným způsobem degraduje morálku a právo v České republice. Nelze akceptovat to, abychom stíhali jenom jednu stranu za nenávistné projevy. Ty nenávistné projevy jsou zcela jistě a evidentně z druhé strany a těch důkazů mám celou řadu. Tu chvíli musíte stíhat i tu druhou stranu. Vy stíháte několik stovek lidí, kteří v podstatě se jsou na té názorové platformě, která je protiukrajinská, ale nestíháte nikoho na té názorové platformě, která je na druhé straně a která naopak jaksi vyhrožuje Rusům a vyhrožuje všem lidem, kteří se tady snaží držet naprosto normální pro českou stránku. To je v toho neuvěřitelné. A přesně to, co říkal Fico, dámy a pánové. Tady kdokoliv řekne pravdu, tak je okamžitě označen za proruského. Kdokoliv, kdo řekne, že tahle vláda dělá špatnou práci, kdokoliv, kdo řekne, že nemáme posílat 45 miliard na Ukrajinu, protože je musíme nechat tady v České republice pro naše občany, tak je okamžitě proruský. Kdokoliv řekne, že není spravedlivé, že čeští zdravotně postižení osoby si musí platit svůj invalidní vozík, zatímco Ukrajincům ho zaplatíme zadarmo, tak je proruský. Kdokoliv, kdo řekne, že Ukrajinci tady mají platit za parkování, mají platit za dálnice, mají platit všechno to, co máme platit my, tak je proruský. Kdokoliv, kdo řekne, že válka se nedá vyřešit vojensky a že je nezbytné, abychom jednali o příměří okamžitě i za cenu toho, že uznáme dočasně to dobité území, tak je proruský. Není jiná cesta. Nelžeme si do kapsy, dámy a pánové.
Je neuvěřitelné, že tahle vláda v podstatě všechno jenom svádí na to, že za všechno může Putin nebo Babiš, a lidé, kteří v podstatě ji kritizují, tak jsou okamžitě onolapkováni za proruské štváče. Není tomu tak, prostě myslím, že čím dál tím více lidí to začíná chápat a začíná otvírat oči a vidí, že jediné nebezpečí pro tuhle zemi je naše vláda. Dámy a pánové, já vám tady ukážu v podstatě další neuvěřitelnou věc, která dneska padla, malý moment, protože prostě to je podle mého názoru zase zásadní. Opět to byl pan Karel Řehka, který měl znovu další v podstatě rozhovor. Vteřinku, hned vám ho najdu, malý moment. Opět další rozhovor Karla Řehky, 21.9. pro deník.cz. Musíme se chystat na válku s Ruskem, říká náčelník generálního štábu Karel Řehka. Generál Karel Řehka je přesvědčen, že musíme udělat všechno pro to, aby válka na našem území nebyla. Jeho pojetí to znamená dát potenciálnímu nepříteli najevo, že ozbrojený útok by se mu nevyplatil. Musíme se připravit na ozbrojený konflikt vysoké intenzity, velkého rozsahu a s technologicky vyspělým protivníkem, který vlastní jaderné zbraně. V dnešní situaci to znamená se chystat na válku s Ruskem. Je blázen ten člověk. Tihle lidé, prosím nás pěkně, nemůžou být dál ve vedení našeho státu. Oni jsou tím největším bezpečnostním rizikem pro naši budoucnost. Oni, Řehka, Černochová, Pekarová, tohle je pro nás bezpečnostní riziko. Jak jsem dělal rozhovor se Scottem Ritterem, dámy a pánové, co to je článek 5 NATO? Co to je článek 5 NATO? Že nám celé NATO přijde na pomoc. Tady je jediná bojeschopná armáda v celé Evropě a to je Polska. A jak říkal Scott Ritter, kdokoliv, kdo mluví o článku 5, tak říká Spojené státy americké. Ale myslíte si, že Spojené státy americké budou kvůli nám zahajovat třetí světovou válku a pustí se do jaderného konfliktu? Ani náhodou. Oni stáhli i ty jednotky z Nigeru. Oni tam měli vojenskou základnu a v momentě, kdy prostě byli ohroženi, tak je stáhli. Ne, že by tam válčili. V žádném případě. Američané do oboru světových válek vstoupili až tehdy, kdy byli napadeni oni. Nešli nikomu pomoct. Nešli nikomu pomoct. Oni v podstatě do roku 1941, do 7.12.1941, kdy napadli Japonci Pearl Harbor, tak dodávali Německu všechny suroviny, které potřebovali a pak je dodávali dál po embargu, které vyhlásil Roosevelt a jenom přes argentinské filiálky, protože Juan Perón zůstal nezávislý a tím pádem si americké firmy založily filiálky v Argentině a obchodovali s nacistickým Německem dál. Tak si nedělejme iluze, že někde někomu přijdou na pomoc. Nebude to tak, oni prostě jsou silně protekcionalističtí a budou hájit svoje vlastní zájmy. A jenom tady prostě náš Řehka Černochová tady řinčí válečnými řetězy a myslí si, že nám někdo přijde na pomoc. Zůstaneme v tom sami, tak jako vždycky, paní Černochová a pane Řeko. Já vím, že máte mezery v historii, ale prostě tak to vždycky bylo a nemyslete si, že někdo za Českou republiku bude prostě vstupovat do nějakého jaderného konfliktu. Jste blázni. Reálně jste blázni. Prosím pěkně, už to nedovolme dál a musíme začít skutečně jednat, protože tahle věc je velmi zásadní a na konci videa vám potom řeknu, co ještě připravujeme, ale jenom vás tak navnadím, ještě neřeknu všechno, protože to připravujeme a myslím, že to bude velmi zajímavé a konečně zásadní. Musím ještě říct ty další věci, které jsem vám dneska slíbil. Dámy a pánové, my tady škrtáme peníze důchodcům, my tady posíláme, jak říkám, peníze do černé díry jménem Ukrajina. My chceme navyšovat rozpočet obrany o více než 40 miliard korun a chceme škrtat ve školství o více než 30 miliard korun. Chceme zmrazit platy státním zaměstnancům. To bude znamenat tak zásadní ochuzení. Každý, kdo je státním zaměstnancem, poslouchejte mě dobře. Pokud vám zmrazí platy příští rok a bude inflace přes 10%, tak vaše životní úroveň klesne výrazně víc, než klesla doposud. Protože zatím jsme měli v roce 2022 pokles reálné mzdy o minus 8,3. Pokud dojde ke zmražení těch platů, tak při předpokládané inflaci přes 10%, to bude přes 10%. To opět budeme nejhorší v Evropě, zcela s přehledem. To v tuhle chvíli není možné. Není možné dát 40 miliard do obrany a zmrazit platy státním zaměstnancům. To není možné, prostě nemáme na to. Nemůžeme si teď kupovat drahé hračky v momentě, kdy životní úroveň občanů České republiky klesá. 3 roky za sebou klesá v podstatě reálná mzda v České republice. 3 roky za sebou chudneme. Nemůžeme už dál tohle prostě dopustit. Tahle vláda vás totálně vede do ekonomické díry, dámy a pánové. A ucítíte to všichni na těch peněženkách.
Vzpomeňte si na mě. Není to, prosím vás, pěkně, je to stejné jako s tím nádorem. Když ho máte malý, tak můžete ještě proti němu něco dělat. Můžete jít na chemoterapii, můžete jít na ozařování a zastavit ho. Ale pokud si řeknete, mě to ještě netrápí, já jsem ještě v pohodě, já ještě můžu sportovat a v podstatě mě to ten život neomezuje. A necháte to být, tak ten nádor se rozroste a pak už prostě s tím nic neuděláte. A v téhle situaci jsme my. Nám roste tady nádor jménem pětikoalice a my pořád říkáme, ještě je dobře, ještě je dobře. Ale až bude špatně, tak už se bude vracet z toho marazmu velmi, velmi složitě. Takže prosím pěkně, nenechme zajít tuhle situaci příliš daleko, nenechme ten nádor rozrůst, jinak už nebudeme mít šanci. My máme na Evropské unii ve fondu soudržnosti 75 miliard. Oni nejsou schopni jej vyčerpat, protože jsou tak neschopní, že to nedokážou. No to je zoufalost, co ta vláda předvádí. Včera jsme seděli na programové konferenci, kde jsme dávali dohromady program strany PRO a musím říct, že jsem z toho měl obrovskou radost, protože tam byli skvělí odborníci, dávali jsme spoustu a spoustu skvělých myšlenek na stůl a my vám ho představíme prostě se vší parádou, kde vám jasně ukážeme, že nejsme žádní křiklouni, ale že máme odborná řešení na všechny v podstatě oblasti téhle zemi. A toho řešení vám představíme a máme na to i řešitele. Zcela jednoznačně a jasně. A bylo jasné, jsme se shodli na snížení počtu ministerstev, protože některá jsou úplně zbytečná, nějaké ministerstvo pro evropské záležitosti vůbec nepotřebujeme. Snížíme agendu, snížíme platy ústavních činitelů, protože prostě téhle době se musí především uskromnit ti nahoře, ne ti dole. Dál už to prostě nejde, dámy a pánové. Není to zcela jednoznačně prostě možné. Tahle vláda nám to dokazuje dnes a denně a my opravdu už dál, jak si ti lidé to nejsou schopni vydržet. Takže tohle všechno v podstatě máme v plánu a jak říkám, představíme vám to a myslím, že z toho programu budete nadšení, protože prostě ten program je pro lidi, ten program není pro to, aby se tady dál kšeftovalo s našimi penězmi. Ten program je o školství, o zdravotnictví, o tom, že prostě odřízneme všechny neziskovky, které nám tady parazitují prostě na našem systému a otravují mysl našich dětí naprosto nesmyslnými ideologiemi. Máme mnoho a mnoho dalších plánů, které vám uvidíte, budete z toho programu nadšení, protože na prvním místě toho programu je prostě člověk. Je občan České republiky. A myslím, že to uvidíte zcela jednoznačně. Další věc, kterou jsem slíbil, pandemická úmluva. Na Facebooku létá celá řada informací, která je různě jaksi částečně pravdivá, částečně nepravdivá, tak si pojďme říct, jak to ve skutečnosti je. OSN v podstatě vytvořila politickou deklaraci, kterou říká, že je pro další pokračování, pro dokončení jednání o pandemické úmluvě. To znamená, většina států, kromě 11, mezi těmi, kteří to odmítli z Evropy, pouze Rusko a Bělorusko. Potom jenom odbočka malá. Vy se pořád divíte, proč ti lidé nakonec jaksi jdou na stranu Ruska a Běloruska. No protože oni jediní si zachovali zdravý rozum. A já znova říkám, pokud prostě tahle vláda bude tady dál, tak naopak tady vyhraje ta proruská strana. A to já taky nechci. Já chci, aby konečně jednou tady vyhrála strana pročeská. Ale když prostě vidíte, že jediné z toho OSN z té Evropy hlasuje proti té pandemické úmluvě, proti pokračování a dokončení těch jednání Rusko a Bělorusko, tak se potom těm lidem nedivte. Protože oni tu úmluvu nechtějí. Nechtějí, nikdo ji nechce. Z České republiky. Nikdo to by přehnal, ale drtivá většina lidí. Udělejte referendum a uvidíte. Uvidíte. Prostě já jsem přes, mimochodem na té programové konferenci, ještě malá odbočka, ale ta je podle mě vynikající. Já jsem tam sám přišel s nejlepším prvkem přímé demokracie, který podle mého názoru existuje. Referendum je velmi drahé, stojí 2,5 miliardy, nemůžete rozhodovat o všem, ale třeba o pandemické úmluvě zcela jednoznačně by referendum mělo být, protože ta pandemická úmluva obsahuje přesun některých kompetencí českých orgánů na WHO do Ženevy. A pokud prostě se Česká republika vzdává části svých kompetencí, naše orgány se vzdávají části svých kompetencí, tak by o tom měli rozhodnout lidé. To je podle mého názoru naprosto jednoznačná věc. Takže jestli o něčem referendum, tak zcela jistě o pandemické úmluvě. Ale já vám řeknu, dámy a pánové, jaký prvek přímé demokracie jsem tam vymyslel. Že by každý ministr, předseda vlády, poslanec, senátor a starosta měli v pátek v 6 hodin večer jít do hospody mezi lidi a do půlnoci si tam s nima povídat.
Protože ti starostové, oni fungují, protože do té hospody chodí a musí tam chodit. A dobře vědí, že by tam prostě neodešli, kdyby jednali proti zájmu těm lidem na té obci. Ale v podstatě k těm poslancům se nedostanete, jak těm členům vlády. A věřte mi, že kdyby musel Fiala a spol. Každý týden v pátek 6 hodin do hospody, tak by se mnoho věcí změnilo. Mnoho věcí by se změnilo. To by byla přímá demokracie. Samozřejmě to myslím nadneseně, ale prostě ten kontakt s lidmi ti politici musí mít. Já se nebojím jít mezi vás nikdy, kdekoliv, kamkoliv. Půjdu kdykoliv mezi vás, do jakékoliv hospody si sednout a popovídat si o čemkoliv, s kýmkoliv. Já se toho opravdu nebojím. Oni by tam nešli. Oni by tam nešli. To by byla přímá demokracie. K té pandemické umluvě, Pandemic Accord, jak říkají v angličtině. Prosím pěkně, OSN dalo zelenou k tomu, aby se dokončila jednání ohledně finálního znění té pandemické umluvy. To dokončení by mělo proběhnout do května roku 2024 s tím, že v červnu 2024, tedy příští rok červnu, je naplánováno definitivní schválení této pandemické úmluvy. Ta pandemická úmluva znamená to, že v případě, že by WHO vyhlásila stav pandemie, tak by určité kompetence, které v tuto chvíli náležejí k centrálním úřadům jednotlivých států, tak by přešly na WHO. To je něco, co za žádnou cenu nechci dopustit. To oddálení vlastně té kontroly z našich státních orgánů na ty orgány WHO někde v Ženevě způsobuje to, že budeme v podstatě bezmocní. Protože pokud nám tady nařídí WHO povinné očkování, roušky a lockdowny a my půjdeme na demonstraci a půjdeme tam v milionu lidí, tak prostě v tu chvíli tam může přijít jakýkoliv premiér té země, který v tu chvíli bude sedět ve strachové krmi a bude říkat, já s váma souhlasím, já jsem naprosto s vámi. Ale WHO, já s tím nic neudělám, pardon. A v tu chvíli v podstatě oni oddálí ty kompetence, vzdálí je od běžných lidí. Já jsem přesvědčen, že naopak ty kompetence by měly být co nejblíž těm normálním lidem. A tím pádem budeme v podstatě bez šance proti tomu jakýmkoliv způsobem vystupovat. Nebo ne, nebudeme bez šance. Budeme mít šanci. Ale zase to, co říkám od začátku, musíme mít tu chvíli ve Strakově akademii striktně pro českou vládu. Protože ad jedna, ta vláda nemusí tu úmluvu ratifikovat a věřte mi, pokud tam budeme my, tak v žádném případě neprojde. Za druhé, ta pandemická úmluva samozřejmě má jednu nevýhodu a to je, že se velmi těžko vymáhá. To znamená, pokud ta vláda řekne ne, my se tím řídit prostě nebudeme, tak tady není boha, který by to vymohl. I kdybychom tím byli v tu chvíli zavázáni. To znamená, pokud by vláda Petra Fialy, pokud ještě bude v té době ve Strakově akademii, já pevně doufám, udělal maximum v silách, aby tam nebyla. Tak pokud by tu pandemickou úmluvu schválila, tak samozřejmě v tu chvíli ta úmluva pro nás bude závazná a my se budeme muset jí řídit. Ale zaprvé, pokud přijde následně vláda, já doufám, že říkám, že už to bude ještě předtím, ale pokud by přišla ta vláda ještě následně, tak může ad jedna samozřejmě od té smlouvy odstoupit. My máme v programu vystoupení z WHO. Mnoho lidí vám řekne, že to nejde vystoupit. Není to pravda. Jsou mezinárodní konvence, které říkají, že pokud v podstatě není stanoven přesný postup vystoupení se z jakékoliv nadnárodní organizace, tak je možné adresovat de facto oficiální odstoupení, vystoupení z té organizace a v tu chvíli platí, že do jednoho roku z té organizace ta členská země vystupuje. V případě WHO je to přesně takhle, tam není článek o tom, jakým způsobem se z WHO vystupuje. To znamená, pokud Česká republika, česká vláda to tímto způsobem udělají, tak prostě z WHO vystoupíme. Není to pravda, že pokud jsme členy Evropské unie, nemůžeme vystoupit z WHO. Z každé nadnárodní organizace se dá vystoupit. Z každé. To prostě právo nezná, že od někud nemůžete odejít. To je otroctví, to není právo v tu chvíli. Takže rozhodně to možné je a my to v programu máme a také to učiníme, protože WHO je lobbystická organizace. WHO nemá s péčí o zdraví vůbec nic společného. V jejím čele sedí Etiopán, který je obviněn u mezinárodního, nebo respektive je na ně podána žaloba, není obviněn, je na ně podána žaloba americkým držitelem Nobelovy ceny, je na ně podána žaloba za genocidium v Etiopii spáchané. Ten člověk je proslulý korupčník. V Etiopii se o něm vyprávějí legendy. Tenhle člověk vede WHO. Ten člověk za peníze udělá cokoliv, prodá vlastní mámu. Drahý milý Tedros. Tohle je prostě organizace, která je vedená farmaceutickými společnostmi, která prosazuje zájmy farmaceutických společností Billa Gatese a všech podobných šílenců na tomhle světě.
Takže prý z WHO nepřináší nám vůbec nic. Vůbec nic. A my to uděláme. Ale samozřejmě, kdyby ta úmluva platila, tak věřte mi, že pokud bych byl já předsedou vlády v téhle zemi, tak si můžou Ženevě pánové vymyslet, co chtějí, a v České republice se to vymáhat nebude. Ani lockdowny, ani roušky, ani povinná vakcinace. Prostě ne. Prostě ne, my jsme suverénní země a my si nenecháme nikomu nic diktovat. Každopádně ta pandemická úmluva představuje nebezpečí pro nás, pokud si dál budeme volit všechny tyhle ty politiky, které tady máme. Pokud dál budeme pokračovat s Fialou a s Rakušanem, tak vám garantuju, že to prostě přijde. To je 2009 bylo H1N1, 2019 byl COVID, jakmile si schválí tohle, tak vám garantuju, že zase přijde něco dalšího. A budou ještě lépe vyzbrojeni, aby nám mohli sebrat víc práv a víc našich svobod. Ještě lépe na to budou vyzbrojeni v tu chvíli. Takže prosím pěkně, je potřeba skutečně tenhle proces zastavit a čím dříve, tím lépe. Proto já na to neustále tolik apeluji, abychom jednali a nenechali si tohle prostě vnucovat. Každý den je drahý. Každý den je pro nás drahý. Ale zase na druhou stranu chci vás ujistit v tom, jak říkám, že pokud se nám to povede kdykoliv, tak prostě já si nenechám diktovat. Nikdy nic od nikoho. Prostě nenechám. My jsme Česká republika, my nejsme NATO, my nejsme Evropská unie, my nejsme WHO. A pokud něco bude v rozporu se zájmy občanů České republiky, tak vám tady zcela jednoznačně říkám, že prostě tímhle směrem nepůjdeme a nenecháme si to nadiktovat. Tolik pandemické úmluvě, která opravdu je naplánovaná, měla by být schválená příštím červen 2024. Takže doufejme, že do té doby už to dokážeme společně zvládnout a něco s tím udělat. Ještě jednu věc bych chtěl zmínit, dámy a pánové, kterou považuji za zásadní, a to je, že Německá republika, nebo Spolková republika Německo, plánuje obnovit pohraniční kontroly na česko-německé hranici. Proč asi? Oni tam ty Ukrajince zřejmě nechtějí. To není kvůli nám. To je kvůli tomu, že oni nechtějí, aby Ukrajinci pokračovali dál k ním, kteří se dostanou k nám. Takže oni se s námi o své muslimské migranty rozdělit chtějí, ale ty ukrajinské tam moc jaksi nechtějí připustit do Německa. Podívejte se, jakým způsobem, jak farizejsky oni prostě s námi nakládají. Oni prostě řeknou, tady si jich vemte 30 tisíc ročně, protože my už to nezvládáme. Mimochodem, teď jeden vysoce postavený politik CDU použil krásnou větu. Wir schaffen das nicht. My to nezvládneme. Jak říkala paní Merkelová, my to zvládneme, tak on říká, my to nezvládneme. Už je to jasné, už i Němci to vědí, že to nezvládnou a právě proto chtějí ten migrační pakt. Mimochodem pan Rakušan o něm zase hovořil a říkal, no on ještě není schválený, to ještě by musela být ratifikace a to by znamenalo konečně to, že Evropská unie bude mít ochranu vnějších hranic. Co to lže? Nevěřte nám bulíky na nos, pane Rakušané. Evropská unie se aktivně podílí na převozu, na transferu těch uprchlíků do Evropy. To je naprosto známý fakt. Podívejte se na tu Lampedusu. Evropská unie aktivně migraci podporuje. A představa, že tady uděláme nějakou povinnou solidaritu a že v tu chvíli se všechno změní a už je sem nebudeme dovážet ty migranty, je naprosto lichá. Ten člověk to ví a lže nám. Prostě tak, jak jsem to říkal, nejdřív musíme opravit střechu a pak teprve můžeme začít vylévat vodu s kýblemi z našeho domu, protože nám sem zatéká. Ale vylévat vodu, když nám teče dál do baráku, je nesmysl. To je věčná práce. To znamená, že Evropská unie musí nejdřív zastavit ten proud těch migrantů. Teprve potom se můžeme o něčem dál bavit. Do té doby je to absolutní nesmysl. A protože to Evropská unie neudělá, tak je na čase, abychom my obnovili hraniční kontroly na našich hranicích. S Německem, s Rakouskem a s dalšími zeměmi, kde ti migranti, muslimští migranti v současné době jsou. My musíme ty hraniční kontroly obnovit, my musíme začít znovu chránit svoje vnitřní hranice. Vzhledem k tomu, že Evropská unie nechrání a v dohledné době nebude chránit své vnější hranice, tak je na čase, aby Česká republika začala chránit své vnitřní hranice. To, co udělá Německo, musíme udělat my recipročně a začít bránit, chránit svoje hranice před nekontrolovaným přílivem migrantů do České republiky. Je to nezbytné a říkám, v krajním případě jsem i proto, abychom opustili šengenský prostor. Mně nevadí ukázat na hranicích pás. Tak tam třeba i chvíli postojím, mně to nevadí, opravdu. Ale co by mě vadilo je to, abych se musel dívat na to, že by to v České republice vypadalo jako ve Francii, nebo ve Švédsku, nebo v Německu. To by mě vadilo hodně. To radši ten pas ukazovat budu. Takže první krok je obnovení kontrol, hraniční kontrol a obnovení ochrany hranic České republiky. Druhý krok je vystoupení ze šengenského prostoru, pokud to bude nezbytné. A za
všech předpokladů odmítnout jakýkoliv systém povinných kvót, protože ta povinná solidarita není ničím jiným než povinnými kvotami. Kdo, a můžete to zabalit do jakéhokoliv chcete balícího papíru. Můžete to nastříkat, můžete na to udělat mašly. Pořád jsou to povinné kvóty. Nic jiného, dámy a pánové. Nic jiného. Tohle musíme důrazně odmítnout. Důrazně odmítnout, protože tady jde o budoucnost vůbec charakteru České republiky. Takže já říkám celé jednoznačně, Německo, podívejte se, jde obnovovat hraniční kontroly, fajn, tak my taky. Schengenský prostor umožňuje dočasně kontrolovat hranice a pokud prostě se ta situace nezlepší a Evropská unie se nespamatuje, tak z toho Schengenu vystoupíme. To také není zas tak zásadní problém. Prostě bezpečnost občanů České republiky je víc než to, abychom přece na 5 minut ukázali pas, ne? Na tom se asi všichni shodneme. Dneska už 50 minut, tak je to opravdu důležité vysílání. Posledních pár vět, dámy a pánové, první, co se týče těch dalších akcí, já připravu koncept, který vám už brzy představím, buď to bude příští týden nebo za 14 dní nejdéle, kde v podstatě vy budete rozhodovat. Já opravdu jsem zastáncem, každý, kdo vám řekne přímá demokracie, tak automaticky myslí referendum, ale jedno referendum stojí 2 až 2,5 miliardy korun a skutečně by mělo rozhodovat o těch nejzásadnějších věcech. Ale já chci, aby občané převzali iniciativu. A v tomhle módu připravuju další akci, aby to byla vaše akce tentokrát. Já budu jenom vaše prodloužená ruka. Mám to už vymyšlené, jenom to musíme technicky zrealizovat. Zatím každý, kdo to slyšel, mám to ve velmi uzavřeném kruhu, ale myslím si, že by to mohlo být velmi zajímavé. Ale myslím, že z toho budete nadšení. Každý, kdo to slyšel, tak zatím nadšen byl. Tentokrát to bude vaše iniciativa, dámy a pánové. Já budu jenom dělat to, co vy mi řeknete. Dejte mě ještě chviličku to připravit a myslím, že to bude jednoznačné. Ale tohle je něco, co potřebujeme. Aby občané byli ti, kteří budou v tom křesle toho scénáristy a režiséra. Vy musíte určovat. Aby už prostě jsme se nebavili o tom, jestli pro a ne pro a jestli nějaké tamhle nesmysly. Ne, vy budete ti, kteří budou rozhodovat o tom, co se bude následně dít. Dejte mi ještě týden nebo dva a půjdeme na to. No a pak, protože vždycky se snažím nějakým způsobem podporovat nějaké dobré věci, tak tentokrát upozorním na jednu sbírku, která se jmenuje Život pro Martinka. Opět je to z portálu Donio. Mrkněte na to, je to nesmírně silný příběh. Já tam také pošlu samozřejmě zase nějaké svoje peníze, přispěju na to. A myslím si, že prostě, jak říkám, ta solidarita a soucit je něco, co musíme vrátit do České republiky. Já vím, že teď je prostě prvotní ekonomika a bezpečnost, ale pokud to nepůjde ruku v ruce s mravností, s morálkou, se soucitem, se solidaritou, pokud prostě budou dál mít převahu všichni tihle svazáci, kteří prostě každého, kdo s ním nesouhlasí, tak jsou připraveni zašlapat do země, pomluvit a dehonestovat, tak tahle země nemůže jít kupředu. Ani kdybychom ekonomicky na tom byli báječně, ani kdybychom měli maximální bezpečí, tak pokud tihle lidé budou určovat směr, tihle pseudointelektuálové, kteří si o sobě myslí, že snědli všechno moudrost světa, ale ve skutečnosti jsou prázdní, naprosto prázdní, tak tihle lidé, a hlavně nemorální, oni nemají vůbec prostě, to jsou soudci. A já myslím, že je potřeba vrátit morálku, mravnost a solidaritu do České republiky. Opravdu ruku v ruce. Jinak nám ta ekonomická obnova nepomůže. Já jsem přesvědčen, že prostě ta země nemůže jít dopředu pouze na základě jaksi finanční prosperity. My musíme jít i udělat obrovský pokrok z hlediska mravnosti, protože tam, kam jsme se dostali v současné době, to, že prostě vidíme, jak se nám arrogantně smějí do očí lidé jako Petr Pavel, který tady před rokem 89 byl vojenským rozvědčíkem, který byl členem té Varšavské smlouvy paní Pekarová Adamová. On byl. Dny Varšavské smlouvy byly v OSN, tam mluvil člen Varšavské smlouvy, ne na Václavském náměstí. Já jsem s Varšavskou smlouvou neměl nikdy nic společného a jsem jim velkým odpůrcem, pokud to náhodou nevíte. Takže tihle lidé se nám tady smějí do očí, tihle lidé předvádějí naprostou aroganci, tihle lidé chtějí utlačovat každého, kdo má jiný názor, chtěli ho onálepkovat, dezolát, slovy jménem dezolát, dezinformátor, proruský šváb a podobné věci. Oni tohle přesně ukazují. Tyhle nálepky, tohle selektování lidí, kdy každý, kdo má jiný názor, tak je pro ně méně cenný a nezaslouží si vůbec prostor médiích, měl by být zablokován, měl by být vymezen pryč z veřejného prostoru, aby nám tady nekazil naši jednotu a to, co prostě hlásá strana a vláda.
Takhle nemůžeme jít dál, dámy a pánové. Nemůžeme jít dál. Musíme mít úctu ke všem občanům téhle země i vůči těm, kteří mají odlišný názor, než máme my. Nemůžeme někoho nálepkovat dezolátem nebo dezinformátorem jenom proto, že má jiný názor, a musíme vrátit prostě do hry mravnost, morálku, soucit a solidaritu. Podívejte se prosím na tu sbírku pro Martinka, je to nesmírně silný příběh a každý, kdo má děti, tak myslím, že je to opravdu velká, velká věc, takže pokud můžete, přispěte, nemá to nic společného s námi, pouze chci podpořit dobrou věc a pomoci potřebným. No a poslední věc, upoutávka na naši cestu příští týden. Dámy a pánové, 26. září, tedy v úterý, se uvidíme v hotelu Černigov ve mém domovském Hradci Králové. A má to hned dvě pikantérie. Dvě. Za prvé bude tam se mnou pan profesor Jiří Beran. Takže pokud chcete vědět cokoliv o tom novém strašení covidem, anebo co se týče prostě dalších věcí, je to výjimečný muž, úžasný člověk, takže budeme tam společně s panem profesorem Beranem. Moc se na vás těšit v 18 hodin v sále Černigov. A ta druhá věc je, že já mám ve středu narozeniny, takže to bude předvečerních 47. narozenin, takže si tam s váma třeba přiťuknu a připijeme si na zdraví a na to, aby Česká republika někam směřovala. Věřte mi, že moje jediné přání, které k těm narozeninám je to, aby Česká republika se pohla kupředu a aby se nám tady žilo lépe, aby se nám tady žilo dobře. Protože prostě tahle republika si to zaslouží a v současné době je neskutečným způsobem utlačovaná, pošlapávaná a její potenciál vůbec nevyužíváme. Nevyužíváme potenciál naší země ani na 10%. A moje jediné přání je to, aby se tohle změnilo. Nic jiného si nepřeju. Materiálno člověk zjistí, že mu není v podstatě vůbec k ničemu. Takže pokud můžete, přijďte v Hradci Králové v úterý v 6 hodin do Černigova, do kongresového sálu. To je prostě moje domovina, tam jsem 18 let pobíhal, co by klučina, takže pokud budete mít tu možnost, rozhodně přijďte, budu se na vás strašně moc těšit a řekneme si k tomu dál. Hlavně už připravuji tu akci, kde, jak říkám, vy budete rozhodovat. Ne já, já budu jenom vaše prodloužená ruka, nic víc. Děkuji vám moc krát za pozornost, moc se těším v úterý do Hradce, moc se těším na další setkání, potom svátku, který je 28.9., tak hned další týden už rozjíždíme, budeme jezdit 3x, 4x po celé republice, takže se dostane na všechny možné končiny, které v naší zemi jsou, a moc se těším, že si s každým z vás podám ruku a vyfotím se a řekneme si spolu pár dalších věcí a bude to zase náš směr, kterým zcela jednoznačně jdeme, ten příběh, který společně píšeme, který píšete především vy. Moc vám děkuju za pozornost, moc vám děkuju za důvěru, velmi si ji vážím, jak vždycky říkám, znamená pro mě obrovský závazek. Hezký večer, hezký nedělní večer, úspěšný týden, opatrujte se, ať se vám daří. A hlavně, ať žije naše vlast, ať žije Česká republika. Děkuju vám.